Hlavně, že to neruší, že už to řídí. No, jsou ty děury takhle, viď, pro ty prsty. Takže tam dál, jak to držíš proti sobě překližku. No, bych tam promáčknul, tady to bylo urvaný, tady se to spravovalo. Čumák byl nabouraný, tady to ještě promáčklý a nerozbila se ta flaška. To vzalo nějaký šutrák, sedíš tadyhle. Až do toho olova se udělal šlic takhle od nějakého kamene. Máš to udělaný, že když vypneš motor, tak pak se to roztočí, když ho má připláclej k tomu. A to si neskoušel. Takhle myslíš? No. Tak nádherný. To jsem koupil za 40 korun, tenhle ten kus samotný, a ten trámeček, na to mám program, to jsem si vyříznul. No a tam je normálně kleština. Jo, takže místo vrtule navlíkneš ten trámeček na tu kleštinu. Tady pod tím je normálně ten originál kužel duralovej. Ten tam je schovaný v tom. Si říkal, že potřebují závaží dopředu. Hele. Jenom tu kameru. Mi převrátil v ruce. Se koukal, že chtěl už letět. Ani nemusím na půl plynu to lítá. To je dobrý. No, jako nechci s tím nějak akrobatit zbytečně. Možná až bude úplný bez věcí, že si lajznu něco. Ano, maminko. Jo. Super naboural. Ne, jsem naboural. Budu mít zlepení. To jsem si straní. Ty chvilku zděneš a pak už pojede. Nevolala ti moje maminka. Ano. Že Adélka prej chce domů a Andulka tam chce zůstat. Ani nechce za Anetou nebo já nevím. Tam chce ona. Těma dílama těch filmů mámu bude asi podle skutečnosti. Tak já nevím, já doufám, že zahodím, že jsem správný.